me, break, break for me, break the body for me, what? Work it. Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijí všechny milovnice značky Monary. Přichází k vám nová kolekce. Nová kolekce Provence je provoněná fialkovou. Jak jinak, protože fialová tam musí být, ale je to pouze akcent a základ tvoří čistě bílá. Takže kdo miluje bílou, kdo je studený typ dle barevného typu, tak si užije naplno. No a my už se pojďme teďka podívat na záznam, kde jsme natočili spolu s kolegyňkou Janou pro vás kousky tak, abyste je viděli ze všech stran, abyste je viděli zblízka, ale i z dálky, jak si chovají v chůzi a samozřejmě jsme tam občas dodali i trošku humoru, to pochopíte, protože my se rádi bavíme a protože móda je hra a rozhodně to není nic vážného, takže je potřeba k tomu takto přistupovat a aspoň nějakou oblast v životě si prostě užít s uvolněním. No a my pojďme na téma, které k létu prostě patří a tím jsou šaty. Šatičky značky Monary jsou úžasné, skvostné a báječné a já jsem velmi ráda, že letní kolekce je prostě provoněná nádhernými vzory, různými střihy pro všechny typy postav a já ty šaty prostě musím ukázat, protože to je nádhera, milé ženy. Vy jistě znáte střih, který byl v předešlé kolekci značky Monary, je to takové nic a všechno, zároveň raglánový rukáv, lehce rozšířené v oblasti výstřihu do lodičky a opravdu takové šatičky, které jako když byste na sobě vůbec neměli. Můžete je ladit z podpatky, tak jak jste viděli na videu, ale samozřejmě můžete vzít tenisky, batůžek a jdete. Jsou to takové obojetné šaty, dokonce kdybyste je chtěli hodně povznést, tak teď aktuálně máme kožené opasky značky Rinam Šmento v takové fialové lila barvičce a když potom přidáte k těmto šatičkám vlastně ten kožený opasek, tak to povznesete vždy o level výš. Takže kdo by chtěl třeba v takovýchto šatech na svatbu, je prostě host, nechce to nějak řešit ve velkém, nechce si kupovat nové šaty, které by pak visely ve skříni, protože jsou třeba pro jeho životní styl příliš luxusní, tak já vřele doporučuji klidně i tyto, vždy záleží na doplňcích. Romantické duše se jistě zasnily v tomto modelu. Za mě přenádherné šaty, které opravdu dýchají létem a milé ženy, ty jsou tak překrásně vypracovány s výstřihem duvé, takže i ženy s větším poprsím nebo ženy, které mají kratší krk a potřebují opravdu otvírat tady tu partii výstřihu, tak jásají. Samozřejmě empírek a dole rozšířená sukně. Je zde boční zip po straně a vlastně samozřejmostí je také sukně, která je počitá, protože tam by opravdu ta krajka hodně prosvítala. Naopak průsvity si užijeme na rukávech. Tradiční gumička, můžete kasat, můžete volit délku rukávu a jsou to opravdu přenádherné letní šaty. Šaty, které mě osobně velmi překvapily, protože na ramínku se mi nezdály tak fascinující jako na postavě a já vám řeknu, že jsem se osobně zamilovala, protože toto je kousek, který bude vypadat krásně na mé postavě, ale bude vypadat krásně i na ženě tvarované. Já v ruce držím záměrně 44, to znamená velikost, která rozhodně nepatří mezi mikrovelikosti a i 44 v
tom bude nádherná. Opět výstřih Dove, viděli jsme takové šňůrky, které dodávají sexy vzhled. Vše je vypasované, vymodelované a v midi délce. Opět zip v boční partii. Proč to pořád říkám? Abyste věděli, že tyto střihy už patří mezi trošičku vytvarovanější a ty šaty budou prostě působit tak, jako jsem je měla já. Já všechny šaty, které jste viděli, jsem měla 34. To ještě kdyby se někdo neuměl rozhodnout, jakou velikost zvolit. Takže opravdu si beru tu menší velikost 34, takže jestliže nosíte 40 obvykle, tak u Monary prosím 38. A k materiálu, to jsou takové ty kufrové šaty, které jsou jako žvíkačka, takhle se natáhujou, nikdy se neskrčí a já si myslím, že patří do kufříku na dovolenou. Když jsem říkala, že se s námi budete bavit, tak teď přišel ten moment, kdy jsme s Janou dostali pokyn dřepovat. Jak to dopadlo? Pojďme se na ten náš sport podívat. Dvě barvy, které se skvěle hodí k této kolekci Provence. Jedna bledě modrá, mohli jste vidět na videu, kde jsme spojili právě kabelky značky Elega, což jsou kožené kabelky vyrobené v České republice, a kabelky značky Hispanitas. To je umělá ekokůže, která je ale dlouhotrvající a opravdu jako s vámi bude 3 sezóny úplně v pohodě. Takže je to na vás, která je ta vaše srdcová. Podívejte se určitě na www.lagabriela.cz, kde najdete spoustu doplňků, protože my milujeme doplňky a děláme všechno pro to, aby jsme vám je tam nahrávali, co nejrychleji můžeme. Další barvečkou je taková ta fialkovo-pink, kterou tady máme hojně zastoupenou u Hispanitas. Ať už zvolíte lakovanou botku, která je elegantnější, anebo tenisku, která je taková fialovo-červená a dodá vám ten správný akcent nejenom k kolekci Monary a Provence, ale k mnoha outfitům. A ombre efekty, které na ní vidíte, to znamená přelévání z jedné barvy do druhé, to je prostě něco z toho modního světa, co nás baví. Ke kolekci Provence se nejenom hodí skvělé doplňky, ale také vaše oblíbené džíny. Ukážeme si novou kolekci, nový střih a úplně nový pohled na věc. A nedržím Monary, ale jedná se o Parami džíny Caryce. Takže kdo by chtěl najít, tak Caryce, nové džíny, které jsme pro vás objednali, protože mají úplně jiný střih a nás velmi baví. Jsou uvolněné přes stehna, dolů se lehce zužují a mají takový střední pas. Velmi pohodlné a velmi cool právě na toto období jaro-léto. A ty z vás, které už nemají zrovna 20-30 let, tak určitě budou vědět, když řeknu typ mrkváče, tak to je přesně ten styl, který se nám tak oklikou pořád vrací. Tento je takový umírněnější, řekla bych, že opravdu sází na to pohodlí a na takovou tu čistotu. A proto se skvěle snoubí právě strečky značky Monary. Další kousek, který je... Tak to je háčkovaný top. Viděli jste na videu, že háčkovaný top je prostě krásný s blankytnou dole. Za mě paráda, kdo by chtěl vědět, co to byly za kalhoty, tak jsou to kalhoty značky Rinascimento, které taktéž najdete aktuálně na www.lagabriela.cz, ale budou se hodit k různým džínkům z kamínky značky Monary, budou se hodit k širokým uvolněným lněným kouskům. Opravdu tento topek můžete dát na šaty, na ramínkové šaty, můžete s ním provádět prostě spoustu věcí.
Janička nám předvedla plejádu triček. Ano, nebyly totožné, protože těch ledově růžových triček tady máme hned několik různých materiálů, různých střihů, tak abyste si opravdu vybrala každá z vás, protože ta ledově růžová je mimořádně slušivá barva. Růžová vždy nasvítí obličej ze spoda a dodá mu barvičku, takže ty z vás, které mají v portfolio studenou barevnost, tak ať jste zima nebo léto, tak při troše opálení ta ledově růžová ještě víc zvýrazní tu snědší pokožku a za mě ta trička jsou top. Tady vidíme teda ten kousek s kapsičkou, ale máme tady také pima bavlnu a střih, který už dobře znáte, byl v limetové, v černé, v bílé, takže kdo si ho oblíbil, tak opět se nám tady vrátila oklikou růžová. A nebo teda kamínky. Kamínkové tričko je tam ještě kombinace model a viskóza, taková ta topka. A nebo potom varianta s křidílkovými rukávy, takové přinechané rukávky. A zase stříbrný lesk, odlesk, který té ledově růžové dodává ještě větší šťávu a šmrnc. Milovnice bílé a denimových bundiček, pozor, protože tady je kousek, který vám předvedla Janička z kamínky. V krystalovém provedení na rukávech, zkrácená délka bundičky a také rukávku, třepení ve spodní partii, je to taková ta bundička, kterou dáte na šaty, prostě když potřebujete ráno něco přehodit přes ruce, ale nemáte čas řešit co na sebe, tak to je přesně ten kousek a myslím si, že tento stav zná asi každá z nás. Switch it up! A tady za mnou už můžete vidět kousek, který byl s vámi před chvilečkou na videu. Já jsem k tomu měla nové bobby džíny v odlehčeném materiálu značky Parami a musím říct, že sedí perfektně a jedná se o ten tenký denim, který bude vzdušný a bude vás provázet opravdu i v horkém létě, protože mnoho z vás se nechce džínu vzdávat ani v letním období. Takže myslíme na vás všechny, protože to známe tady na prodejně, že jsou to vaše požadavky a tyto trička si myslím, že vás získají určitě tou barevností, kde můžete vidět aktuální právě limetovou, fresh barvičku, světle modrou, růžovou, pink, prostě je to plejáda překrásných odstínů. A protože jsme mysleli na ženy, které mohou a chtějí ukazovat paže, tak tady je tílečko, anebo varianta s raglánovým krátkým rukávkem, kdy teda kryjeme partii pažítek, aby to všechno zůstalo tam, kde chcete. Nemáte rády žebrovaný materiál, protože tady zblízka vidíte, že se jedná o žebro a to tričko je lehce vlastně proštíhlené, takže mnoho z vás možná také nechce ještě ty proštíhlené siluety. Tak tady je tričko, které vychází taktéž z té barevnosti, ale je rovné, splývavé, klasicky vsazený rukávek a taktéž velice, velice příjemné. Poslední tričko, které jsem vám tady ještě za sebou neukázala, bylo toto s rolovaným spodním dílem, kde v podstatě spodek je normálně střihnutý a nás velmi baví pro tu mladou energii a samozřejmě ty jejich grafiky u Monary, to je prostě paráda. Můžete se spolehnout na kvalitu, můžete se spolehnout na delikátní nápisy, kde i když tomu třeba některé z vás nerozumí, tak se nebojte, nejsou nikdy špatné, vždy je tam napsáno něco, co dává smysl. No a já nevím, jak se to stalo, ale my jsme u konce. Děkuji vám za to, že sledujete náš pořad. Líbili jsme se vám, dejte like. Chcete si něco koupit z kolekce Provence, tak na www.monary.cz najdete všechny tyto krásné kousky. A příští čtvrtek opět v 18.00 YouTube Moda bez mola zla Gabrielou. Já vím, že spoustu vás čeká na nějaké lny a na značku Kira, takže vám mohu malinko napovědět, že vás čeká opravdu
parádní díl pro milovnice lnu. A já vám děkuji za každou vaši objednávku, protože díky vám můžeme točit tento pořad, díky vám jsme v Opavě a díky vám jsme La Gabriela. Mějte se krásně, nashledanou.